Do Sudic se v druhém májovém víkendu sjela různá hasičská družstva. Zúčastnilo se 9 družstev mužů, 2 družstva žen. Hasičský útok probíhal dvoukolově, tak aby hasiči předvedli opravdu to nejlepší. Každý má šanci dvakrát obhajit lepší čas a lepší čas se bude počítat. Před startem byly stanoveny přesné podmínky závodu. Požární útok je vedený na 3B, to znamená trať je dlouhá 90 metrů. Musí se střelit terče, které jsou sklopné terče a čas měří časoměr digitální. V rozlehlých prostorách místní pískovny probíhala soutěž bez nejmenších problémů. Náš 11. okrsek se zašel v hojném počtu, chybí nám dneska 2 družstva, které se nezúčastnili. Akorát je škoda, že nám nevyšlo počasí, ale jinak já si myslím, že průběh soutěže je dobrý, v pořádku. Pro přítomné hasiče to byla ideální příležitost, jak poměřit své síly s dalšími jednotkami sboru dobrovolných hasičů. Ze Sudic Markéta Jeníková.